Ahoj lidi, dneska tu zahrajeme Minecraft a postavíme si barák. Tak jo, jdeme na to. Nejdřív si natěžíme dřevo. Kopeme. Tak jo. Mezi tím mi dejte like a odběr se zvonečkem, aby vám neuniklo žádné nové video. A napište mi do komentářů, jak se dneska máte. Tak jo. Těžíme si ho trošku víc, aby jsme měli. Tak jo. Tak jo. A dneska už po tomhle víkendu už jsou prázdniny, takže si je hlavně užijte. Tak jo. Máme nadtěžíno. Tak jo. To jenom se craftíme. Máme si crafting. A tyčky. Tohle to dáme pryč. Tak. No, crafting si zatím položíme sem. Tak jo. Dáme si sekeru. Krumpáč. A ještě lopatu. Ještě potřebuju tyčky. Jo. Takhle. Tak. To máme. Že se natěžím nějaký dřevo. Takhle. Těžíme. Tak jo. Takže to by snad mohlo stačit na nějaký domeček. Tak jo. Tak začneme stavět. Takže dáme podlahu nejdřív. Takhle. Šup. Ještě jeden blok. Musíme ještě takhle to trošku prodloužit. Takhle. Tak. Ještě to tady takhle vyplníme. Tak. A to bychom asi měli, nebo ještě to trochu prodloužím. Kytka. Tak, dobrý. Tak. Tady mám ještě blok. Ten taky překraftím rovnou. Ještě potřebuju nějaký dřevo. Tak jo, natěžím si ho asi víc. Tak bude se hodit. A jestli chcete další Minecraft, tak mi napište do komentářů, abych věděl, že ho chcete další díl. Tak, teď si jdu ještě jenom pro tyhle bloky. Tak a kolik mám? 8, ještě potřebuji víc.
aspoň strom nebo 2. Tak jo. Tak jo. Že to by snad mohlo stačit. 21 toho mám. Tak jo. Takhle. Sakra. Listí. To si. Takhle. Tady se káží strom. Takhle. Hop, hop, hop. Tak. Hop, hop. Hop, hop, hop. Takhle teďka to tu propojíme. Takhle. Ještě budu potřebovat dřevo. No tak. Tam si dám ten nedám. Počkejte. A to dřevo. Kolik mám hangerů, jo, ještě plno. Tak dobrý. Těžíme. Takhle. Ještě pár dřeva. Takhle. Že teď jenom tady takhle dopím. Tady. Takhle. Teďka to tu takhle dělám stěnu. Tady budou takhle dveze. Takhle. Také. Vemu si krafťák. Okay. Co to bylo? Tak lidi. Nevím, co se stalo teďka. Ale tak mi nejde. Tak lidi, já si to budu muset ukončit. Takže pozdravujte mámy, táty a naschle.